počkej. Ale to nedobil poprvé, ty vole. To nesmíš a hlavně když to dáš do pusy sežer to, ať to jde vypadat, ať pak jak Jackass. Můžu? Pokračování Joky a jeho mácího. To dáš, Joky. Ještě 3 takovýhle kouzance. A bude blek. Kolik je, pošlu. Tak je špatně, a hned po prvním, vole. Jestli tohle dáš do konce, tak ty budeš frajer, ty vole. Ty dáš pozdě. Už to nevíde. Do kafe. Já to budím kafe. Tak je to jedný. Co? Taky kousní. On nekouzne ani do další náušky. Nevím, co z toho vyhrabá. Já jsem si představil, že to je ruská zmrzlina. Já bych si představil, že to jsou hovnáři, aby to země rychleji. Ty vole. Pojď. Jo, mě špatně to. Nejchok je trochu slintáš. Ty vole. To neřeš, to je Jackass, to je Jackass. Kousnej. Pak ti čekáš suši. Rozkoušej to rychle. Fakt, Jokino, rychle to rozkoušej a zbav se toho v Fakt, krku. přesně, to musíš rychle. Jakmile tu budeš dráždit, tak... Trochu vole. Já jsem se pořádně zamlás. Ono to přijde, nebo To jde ven, ty vole. nejde to ven. To je nejhorší, když Nejde se to, zbojí a ne? ono to nejde. Mu Ono to vyjde, ono to to- masný zapnou, Mě hrozně slezely oči, až jsem neviděl. Jokino, na Jackass. To mě neříkal. Říká taky, už to je ve velkým. A to žeru, ty vole. Jasně, to je šraje. Radši. A kdyby něco řekni. Musíš rychle. Jak když koušeš horkou bramboru. Tak tomuhle říkám zabiják. To vyhodí z huby a vezme si to zpátky. Já nemůžu, já To nedá piva bedliš, ty vole. Já, tak to ne. No to jde dovnitř, vole. Tohle zahoď, kousni si další. No, tohle Jo, záleží. daj to žoku. Jak se to rozpědlo. Můžu mě svírá v kuku. Narvi ho tam toho čuráka. Tak krku. Já se neudu se tím náhodou. Ty vole, prej. Ty vole. Vyhoď to ven, celý to vyhoď. Vyhoď To to. máš písek, vole. Ono to vyjde ven za chvilku celý a už ti bude líp. Já on má ještě kus ježíš. Hej, tak... Hej, i klidně, že vyhodil tyhle kusy, Tady to si beru, kusy vole, snad protože z něj nechce. to lítá. To je vidět úplně, jak hází všechno okolo, ty vole. Ty kemry, jak mu jenom tečou, ty. A šťávy, ty vole. pak za vertikem. Ty vole. Až na konci, víš co? Ty se pobliju už, ty vole. To bude dobře, Dělej, že to všechno tady vyhodíš bude. ven. Roky. Ty málo, co už to bude házet do Bacha, bacha. Narvi to do, aspoň celý vyblíž. Vyblíž to, úplně všechno, co do sebe hodil. Jak to hodil před sebe, jak kus hovna. On nemá, blbý, že on nemá co brýt, protože nic nežrá celý den. Já jsem z Brzlidu. Jak to vidět? Máš druhou.